Dneska jsou ty orděnčánské hody, aby na ní nebylo nepohody. Přišli jsme vás starosto žádat o právo hodové. Víš, že jste nám vždycky dobře pomáhali a dneska je na úřadě toto právo dali. Srdečně vás vítám, naša malá chaso, tady na obecním úřadě. Vítám také naši muziku, všechny hodaře, domácí a i přespolní. A že jste se tak pěkně do krojů nastrojili, povolení k hodové muzice vám dám. Povolení zábavy hodové. Mí starosta obce Horní Němčí uvědomí, že naše hody chce mládež domácí i přespolní tancem a veselou zábavu oslavití, po slyšení obecních radních a na dobré doporučení paní Věry, řečené Lačbíchové, co kulturu na starosti má, uložili jsme svému písařovi, paní Zdence, řečené Ševčíkové, napsatí povolení k zábavě hodové. Takové poučení vám dávám, aby všecká mládež pořádek a dobré při muzice hodové zachovávala. Povolujeme také, aby dobré víno čepováno bylo, s naučením střízmost v jeho pití zachovati, aby nikdo na tragači odvážen nebyl musen býti, lebo pro svou kuráž a silu zbytka ukazovati se dali, takoví výtržníci před pána Josefa, řečenému Janča, co se svou kounisu obecní pořádek na starosti má, býti volání museli a poslušností pokutami za slavou trestání býti museli. Naučení dáváme také hodovníkům, co zítra všelijaké vození míti budou z vozidly, když se nazývají auta či traktor, aby míru střídmou v pití zachovali, protože páni řešení policajti na to, že u nás byly hody, ohledy nemají a do balónků fůkat dávají. A když už jsme povolení k hodové zábavě dali, předáváme vám, jak starým zvykem a obyčejem říká, také toto právo staršímu Stárkovi Joškovi, řečenému Duvkovi, a stárce Petře, řečené Bahulová, a dále ustanovujeme, aby aj mladší Stárek Adam, řečený Bobčík, se Stárkou Simonou, řečenou Malíkovou, právo dobře opatrovali a přes polňákom ho ukrást nedali. Takové jim právo a naučení dáváme, aby jak dnes, tak po celý rok mládež v dobrém pořádku drželi, na chování dohlédli, hádky a bitky netrpěli. Dáno na 4. sobotu červnovou při oslavě svátku Petra a Pavla roku 1993 a pečeťu starosty potvrzené. Přeju vám všetkým veselou hodovou zábavu. Čí jsou hody? Naše! Čí jsou hody? Starostovi! Tak, jako to trvalo, jako povoláme. Děkuji vám, pane starosto, chlapce a děvčice, za to, že jste dali povolení k té hodové muzice. Milí starosto, když jste nám to povolení dal, pošlete se s náma až do sálu. Napijte se ve spánečku velice a přijděte večera i srdíčku k hodové muzice. My vás na tuto muziku zveme do srdce a těšíme se, že se s váma zatancujeme velice. Tak to je na zdraví. Na nevícká trku. Víš, to je dávno.
Thank you.